Zlom vás. Proč jsem se té války zúčastnil? Protože to ode mě bylo očekáváno. Proč jsem do toho nebezpečí šel? To beru, že to je prostě povinnost. Jestli jsem se bál? Ne, nebál jsem se. První dvě mise jsem se nebál. Potom, když jsem byl v Afghánistánu, to už jsem měl děti, tam jsem se bál. Jestli mi pomohlo, že jsem tam byl s kamarády, jistě, že mi to pomohlo. Pomohlo mi, jo, že jsem tam nebyl sám, protože jsem tam byl s ostatníma vojákama, kamarádama. Chyběla mi rodina? Ne, já jsem na to byl zvyklý. Jestli mi chyběla rodina? V té době nechyběla, protože rodina tam byla se mnou, to byli kolegové. Jsem hrdina? Ani ne. Hrdinou se určitě necítím. Sloužím vlasti.